Ahojky, čau, já se jmenuji Honza Lenděl, pro ty, co mě neznají, zdravím vás všechny a zároveň bych se vás chtěl pozvat na International Gypsy Fest, který se koná v Londýně, v Tottenhamě. Je to 24. dubna, byli jsme tam pozvaní s mojí kapelou Sexy Bombonky, za co jsem rád a děkuji Jimmymu, který to zároveň pořádá. A jsou pozvaní dobrý kapely, jako je Kreol, Budapešť, Maďarsko, rumunská kapela Julie, je pozvaný hiphopový maník, který si říká Toby King, dále Honza Bendík z České republiky, který určitě všichni znáte, dále Anička Olahová, super zpěvačka, máme tam polskou kapelu Gypsy Stars a Pietro a Patricio ze Slovenska. Bude se určitě na co dívat, takže vás srdečně zveme všechny 24. dubna do Londýna.